Takže devíčko. A viděli jsme opět ulitý start. Budeme opakovat. Děvčata z jevička předvedli v kadenci 17 čas. Trošku už je vynikající výkon, takže uvidíme, jestli se jim to podaří i tady na Desné. Takže start na podruhé v pořádku, děvčata na dráze, košík bez problémů. Postřik na levém proudu a výsledný čas.